Dobrý den, jmenuji se Gabriela Premusová a ráda bych vám dneska ukázala ty postavy. Přesýpací hodina a jaký kabát se zvolit a prostě nezvolit. Vy máte velké pole působnosti a záleží jenom na velikosti, co vše si můžete dovolit. Každopádně geniální kabát číslo 1 je právě teď aktuálně na mě. Definovaná ramena, dostatek prostoru na vaše bujnější poprsí, definovaný pas a docela dost místa na váš zadeček. Jedná se o lehké áčko, ne prosím úplně nějaké naddimenzované, ale lehce projmuté. Myslím si, že tento kabát patří mezi absolutní základy šatníku a bude právě na přesýpacích hodinách ten jejich pravý ořechový. Jestliže má přesýpací hodina bujné a tvarované poprsí, někdy bývá problém, pokud se fazonka takto uzavře a není tam nic, co by rozpoutalo tu velkou plochu toho poprsí, takže já se tady tu fazonu spravím zpátky a pro vás taktéž platí, že Včka jsou velmi dobrou volbou. Pokud byste chtěli jinou fazonu než právě V, které na vás může působit třeba někdy ostře, tak volte právě vyštíhlené kabátky, které avšak mají tady tyhle ty kapuce, které dělají tu měkkost a hřejivost kolem obličeje. Pamatujte na to, že váš nepřítel číslo 1 jsou rovné a neforemné věci. To znamená, ano, oversize můžete nosit, ale dbejte na to, abyste tam dali opravdu široký pásek a opravdu hodně definovali to, že jste štíhlé, protože jinak vaše poprsí, které opravdu jako míváte, když jste přesýpací hodina, když se ten oversize model bez těch definovaných ramen přesune přes ta ramena a přes ta prsa a dostatečně se nestáhne a neukáže se, že jste štíhlá, opticky vám může přidat 5 až 7 kg. Základem kabátu, který je pro ženy styl přesýpací hodina, je definovaný pas, definovaná ramena a dostatek prostoru na váš nádherný zadeček. A to je ode mě dneska všechno. Já děkuji, že jste sledovali buď celý seriál, anebo pouze tady tento vstup pro přesýpací hodiny a jak na kabáty. A budu se těšit zase s nějakým dalším miniseriálem příště.